Napřed jsem nevěděl, že tenhle ostrov vůbec existuje. Objevil jsem ho, když jsem probíral zaprášené kartony plné starých dokumentů v archivu Ministerstva zahraničních věcí v Praze. Překvapilo mě, kolik užitku ten ostrov poskytl jednotlivým lidem i celému světu, jakého bohatství byl zdrojem a kolik příběhů se váže k tak malému kousku pevné země, tak ztracenému kdesi v Pacifiku. A také se mi dostalo rady, abych na ten ostrov vůbec nejezdil, protože tam nic zajímavého není. Přesto jsem tyto útesy uviděl na vlastní oči a setkal se s lidmi, kteří o svém ostrově zpívají. Proto vím, že by to byla velká škoda, kdybychom se z ostrova Makatea v čase a prostoru minuli. Kdybychom jen mávli rukou nad jeho tichým varováním před námi samotnými. V roce 1924 začala pošta doručovat na Ministerstvo zahraničních věcí Republiky Československé v Praze zvláštní dopisy. Byly sice psány česky, ale odesílány byly z jakéhosi místa jménem Vaitepaua Makatea, které zřejmě leží někde ve Francouzské oceánii. Pisatel v nich líčil přírodní krásy a zejména úžasné možnosti, které by se otevřely lidem z Československa, pokud by vyměnili vlast, která jim tak jako tak nenabízí práci ani životní perspektivu, za tuto rajskou končinu světa. Vystěhovalectví jako řešení neprávě povznášející sociální situace mnoha občanů Mladé republiky bylo téma, kterým se tehdy ministerstvo běžně a odpovědně zabývalo. Ale pisatel zval krajany do končiny světa, která úředníky přece jen zaskočila. Francie, Německo, Amerika, no prosím, ale vystěhovat se někam, kdo ví vlastně kam, do Pacifiku, to zatím nikoho ani nenapadlo. Navíc ministerstvo nemělo dost spolehlivých informací, aby mohlo s čistým svědomím někomu doporučit nebo naopak rozmluvit vystěhování do Francouzské oceánie, natož na nějaký malý ostrůvek jménem Makatea. Kde to vlastně je ta Makatea? Úředníci ministerstva museli otevřít atlas světa na tu stránku, kterou normálně nepoužívali. Na stránku s tichým oceánem. Tak kde pak to máme? Tady je to. Malá tečka kousek od Tahiti v souostroví Tuamotu. Tohle jsou ostrovy dnes jednou z výstavních tváří francouzské Polynésie. Je to početná skupina nízkých korálových atolů s Tyrkysovou lagunou, celosvětově uznávaný etalon pro vizuální nádheru a žádaná komodita na trhu cestovního ruchu. Makatea je ale úplně jiná. Jakoby z jiného světa, z jiné planety. A její fotografie v žádném katalogu neuvidíte. Ne, že by nebyla krásná, právě naopak. Je to úžasný a unikátní div přírody. Na rozdíl od všech ostatních ostrovů v oblasti, není pozůstatkem sopečného vulkánu. Je to úlomek mořského dna, který se dostal nad hladinu při posunech zemských desek, asi tak, jako když stiskneme mokré mýdlo v dlani. Nemá proto lagunu s korálovou bariérou, ale místy až 100 metrů vysoké kolmé útesy. Základnímu materiálu, ze kterého je ostrov utvořen, se říká feo. To je v podstatě tvrdý, ale porovitý vápenec, jaký známe z korálových útesů. Plato ostrova je kus vysloužilého mořského dna se vším, co se tam za miliony let v dutinách fea usadilo. Původní obyvatelé ostrova zřejmě považovali za svou největší výhodu a zdroj jistot ubránitelnost svého ostrova proti agresivním sousedům. Strmé útesy se dali překonat jenom po několika stezkách, které znali jen místní lidé. Druhou a snad ještě cennější výhodou je přítomnost vydatného zdroje sladké pitné vody. Početná a hluboká jezera v jeskyních zadržují ohromné množství vody, která na ostrov naprší a prostoupí porovitým vápencovým masivem do podzemí. Jeden z názvů ostrova Mangaya Tevaitamae dokonce na přítomnost pitné vody přímo odkazuje. Bylo to místo, kde se i lodi evropských objevitelů zastavovali k doplnění pitné vody.
Jak je tomu v kraji zvykem, ostrov měl hned několik názvů. Vedle Mangajatevaitamae to byla také Matea, Matia nebo Rapatea. Holandský objevitel zapsal název Aurora. Dnešní název Makatea ale určitě zní ze všech nejlépe. A proto si ho občas vypůjčí nějaký hollywoodský scenárista. Třeba do filmu 6 dnů a 7 nocí. Byl to ráj, který zhruba 200 obyvatel poskytoval jistou obživu, ochranu před nepřáteli i úkryt před rozmary, někdy trošku krkavčí matky přírody, která tu a tam trestala své nezbedné děti tropickým cyklónem. Lidé navíc věřili, že zastání najdou i u svých bohů, s nimi se setkávali na posvátných místech Marae. Bylo tu i dostatek květů, aby se ženy mohly zdobit. Lidé ostrov sdíleli s řadou dalších živých tvorů. Někteří z nich jsou k pozorování právě jen tady, na ostrově Makatea. Mléko sice jen kokosové a strdí žádné, ale jinak zemský ráj to na pohled. Po stovky let, co je ostrov obydlen, místní netušili, jaké bohatství leží pod jejich nohama. Nedá se ale tvrdit, že by si šlapali po štěstí, protože tohle bohatství nečekalo na ně. Nemohli tušit, že chodí po jednom ze světových zdrojů fosfátu. Na Makatea se fosfát vyskytuje ve formě trikalcitu fosfátu a je velmi čistý. Dosahuje až 85% objemu. Početné dutiny na plato ostrova ho byly plné do úrovně terénu. Přišlo se na to začátkem 20. století a už před první světovou válkou vypukla zlatá fosfátová horečka. Akciová společnost pro těžbu fosfátu na ostrově vybudovala rozsáhlou těžební infrastrukturu, která neměla jinde v Pacifiku obdobu. Udělala to samozřejmě brutálně, důsledně a bez ohledu na cokoliv. Bylo to jako nájezd kobylek, nebo spíš jako dobytí Říma barbary. Měkký fosfát se z dutin doloval ručně. Ale k jeho přepravě vznikl systém dopravníků, který navazoval na železniční síť. Dráha potřebuje nádraží, depo, točnu i seřadiště a to všechno tu bylo vybudováno. Vytěžený materiál procházel přes rotační pece a potom na transport čekal v silech. Do lodních útrob putoval mohutným dopravníkem. Ostrov měl vlastní elektrárnu, která dnem i nocí nepřetržitě napájela rozsáhlé elektrické vedení. Vedle toho muselo vzniknout zázemí pro život několika tisíc dočasných obyvatel. Vznikly celé čtvrti rodinných domků a ubytoven. Byla tu nemocnice, kino, několik hospod a barů, obchody, policejní stanice, pošta, kostely pro vyznavače různých náboženství, základní škola, později i rozhlasová stanice a meteorologická služba. Na ostrově i tak vládly dosti drsné poměry, asi jako v dosnu v dobách zlaté horečky. Na druhou stranu ale vedení společnosti pořádalo i sportovní soutěže a různé slavnosti ke zpestření jednotvárného života uzavřené komunity. Ta byla tvořena lidmi mnoha různých národností, z různých končin světa, různých náboženství, různých jazyků, ale co bylo hlavní a co všechny spojovalo, bylo to místo, kde se dali vydělat peníze. Kopání fosfátu byla úmorná, tvrdá dřina pod spalujícím sluncem. Tu zvládali jen lidé z jiných tichomořských ostrovů nebo Vietnamci. Obchod a služby ovládli Číňané. Bylo tu ale také hodně práce pro kvalifikované řemeslníky. Zámečníky, zedníky, betonáře, strojníky, elektrikáře, mašinfíry, účetní úředníky. Ti přijížděli hlavně z Evropy. Trikalcit fosfátu z ostrova Makatea se stal žádanou komoditou na světovém trhu. Jakoby se z ostrova zvedal mrak, ze kterého padal zlatý déšť. To nedokázal ani magister Kelly na dvoře císaře Rudolfa II. Udělat z hlíny zlato.
Jen málo zlatých kapek ale spadlo mezi lidi na ostrově. Většina padala a zavlažovala někde úplně jinde. To všechno se ale v Praze roku 1924 ještě nevědělo. A přitom už v dubnu roku 1910 na Tahiti dorazil pravidelnou lodní linkou San Francisco Papete Milan Rastislav Štefánik. Kdo by tušil, kolik ulic a náměstí jednou ponese jeho jméno a jak často budou přejmenovávána. Heliovu kometu, kvůli které se sem vlastně vypravil, nakonec ani koutkem oka přes mraky nezahlédl. Přesto strávil v oceánii téměř celý rok. Podařilo se mu zřídit moderní hvězdárnu, která patřila do panoramatu města Papete řadu let. Z tahitského dobrodružství se ve Štefánikově pozůstalosti dochovala pozoruhodná kolekce fotografií. Největší pozornost před časem vzbudila fotografie mladé dívky, která bývá označována za jeden z prvních uměleckých aktů v historii naší fotografie. V kolekci je ale i tato úplně nenápadná fotografie, kterou archivář popsal jako útesy na pobřeží Tahiti. To je ale omyl. Štefánikův fotoaparát Kodak zcela určitě zachytil útesy Temao na ostrově Makaté. Na břehu jsou už vidět první stopy budovatelské aktivity. Z toho vyplývá, že Štefánik musel ostrov při jedné z výprav na palubě francouzské dělové lodi Zéle navštívit. Žádná další informace k této epizodě bohužel není k dispozici a tak fotografie zašifrovaná neznalosti archiváře zůstala až donedávna bez užitku ležet v krabici. Po lodi Zéle zůstala na Tahiti jenom fotografie a kanon v parku a Štefánika se už nikdo na nic zeptat nemohl. Také se ještě nevědělo, že i Štefánik o usazení krajanů v oceánii uvažoval. Měli zamířit na malý atol kousek od známého ostrova Bora Bora. Tam mělo vzniknout Nové Slovensko. Tajemný pisatel dopisu z ostrova Makatea o tom ale informován byl. A v jednom z dopisů můžeme číst. Při studování otázky emigrační objevil jsem projekt Štefánikův o kolonizaci ostrova Tubaj Slováky. Ale kdo je tím pisatelem? Dopisy podepisoval nějaký M.R. Ivánovič, jindy zase Rivnáč Ivánovič. Kdo nám to vlastně píše? Co je to za chlapa, ten Ivánovič nebo Rivnáč? Odpověď nikdo neznal a tak policejní inspektor pan Šlechta dostal úkol. Trvalo mu několik měsíců, než svou práci v březnu 1925 dokončil a předal hlášení nadřízeným. Jeho obsah by vydal na díl v seriálu Hříšní lidé města Pražského nebo by se skvěle vyjímal v Kyšově, pražském Pitavalu. Inspektor Šlechta především odhalil totožnost dosud záhadného pisatele. M.R. Ivánovič je totožným s Milošem Rivnáčem 28. března 1893 v Karlíně narozeným, do Prahy příslušným, synem Josefa Rivnáče a Anděli rozené veselé. Rodina Rivnáčů byla už od času národního obrození v Praze velmi známá a vážená. Několik Rivnáčů, Milošových předků a příbuzných, má vlastní hesla v Otově slovníku naučném. Jeho děda František dokonce býval pokladníkem sboru pro vystavění Národního divadla. Svým milujícím rodičům Miloš ale radost nedělal. Ve školách prospíval neválně, jak v učení, tak v mravech. Nakonec přece jen absolvoval průmyslovou školu chemickou, ale maturitní zkoušku nikdy nesložil. Když se osamostatnil, našel si podnájem v pražské Truhlářské ulici číslo 11. V domě byl znám co řádný muž, jak praví policejní protokol. Žil ale převážně nočním životem ve společnosti pražské zlaté mládeže v luxusních kavárnách, barech a klubech. Uměl roztočit velké peníze a když potřeboval další, zapletl se do hazardu, podvodu a zpronevěr. Jeho složka, založená na pražském policejním ředitelství, se začala utěšeně plnit. Inspektor Šlechta ale neopomněl do svého hlášení přidat poznámku, že Miloš Rivnáč je člověk s neobyčejným osobním kouzlem, který si dovede získat lidi. Řada poškozených se dlouho zdráhala na tohoto milého mladého muže vůbec podat trestní oznámení. Když v baru zhoustl dým a Miloš začal tušit, že by mohla spadnout klec, požádal o cestovní pas na svatební cestu. Nevěstě ale utekl od oltáře a koncem března 1923 nenápadně opustil Prahu. Dalo by se říci, že po anglicku zmizel do francouzských kolonií. Rodiče prý dostali telegram: obě nohy i ruce mám zlomené, stop, pošlete peníze, stop, Miloš. Zatýkač na jeho osobu byl nakonec opravdu vydán, ale to už byl Miloš Rivnáč za vodu. A to doslova.
Už 14. července 1923 se zúčastnil oslavy pádu Bastily v zahradě guvernéra v Papeete na Tahiti. Hřivnáč se tam dokázal velmi rychle zorientovat. Našel si slušně placenou práci u společnosti pro těžbu fosfátu na ostrově Makatea. V laboratoři dělal chemické rozbory fosfátu a vydával průvodní certifikáty. To uměl, byl přece opravdu jedním z dědiců chemické továrny Hřivnáč a syn. V hromadách fosfátu ale neviděl svou další budoucnost. Přímo od pramene, kterým byl Štefánikův osobní přítel a obchodní partner, francouzský obchodník Josef Amédé, se dověděl o Štefánikových kolonizačních vizích. A to dodalo jeho fantazii novou inspiraci. Miloš Hřivnáč z dobrovolného vyhnanství na ostrově Makatea oslovil krajany v mladém Československu a vyzval je, aby ho někteří do Oceánie následovali. Psal i do novin a tak se o Tahiti začalo v Praze psát i mluvit. A rozvířila se o tom bouřlivá diskuse. Na jedné straně bylo zřejmé, že Hřivnáč je asi osoba poněkud prášilovského charakteru s kriminálními spády, ale na druhé straně autorita národního hrdiny generála Štefánika dodávala jeho vizím váhu. I přes důrazné varování a úřední obstrukce stovka lidí z Československa Hřivnáčovi uvěřila a do francouzské Oceánie tehdy skutečně odjela. Více než 20 z nich zkusila štěstí i na ostrově Makatea. Mezi přijíždějícími Čechoslováky byli kvalifikovaní řemeslníci, kováři, zámečníci, soustružníci, zedníci nebo elektrikáři. To všechno byly profese, které na Makatea potřebovali jako sůl a nebyly z místních zdrojů k dispozici. 28. října 1926 dostali Čechoslováci na Makatea mimořádné volno k oslavě státního svátku. Některé z Čechoslováků na Makatea známe i jménem. Josef Prokop z Náchoda, Indra Mužík z Prahy, Franta Český z Kladna, Josef Tepiš, Josef Zkoumal z Brna, František Irajn z Líšně, František Brejník z Kladna a Jindřich Hucel z Plzně. Ten na ostrově vydržel nejdéle, celých 11 let. Přivezl si z Čech manželku a na ostrově se jim narodili 2 děti. No, narodila jsem se na ostrově Makatea, kam se dostali rodiče. Otec pracoval jako soustružník, vlastně si využil to svoje řemeslo, který získal tady v Plzni, ve Škodovce. Vyšel ve francouzských novinách nějaký článek od pana Hřivnáče, kde prostě říkal, že by chtěl tam založit českou kolonii a on se tam prostě rozděl. Vlastně vyráběl součástky anebo opravoval součástky k lokomotivám. Já vím, co matka říkala, takže když jsme byli malí, takže jsme mluvili tahecky. Na Makatea to bylo dobrý. Krásný dětství. V roce 1965 byl veškerý fosfát na ostrově vytěžen a odvezen. Po 60 letech horečného pulzujícího života ostrov stichl a většina lidí odešla jinam. Fosfátová společnost udělala velkorysé gesto. Veškeré zařízení na těžbu, dopravu, zpracování a expedici fosfátu věnovala státu. K čemu je ale takové zařízení na ostrově, kde už žádný fosfát není? To je dobrá otázka, ale je na ní jen špatná odpověď, samozřejmě vůbec k ničemu. Pokud se dnes někoho na Tahiti zeptáte na ostrov Makatea, nejčastěji dostanete odpověď Makatea, ale tam nic zajímavého není a nikdo tam nejezdí. Jeď radši na Bora Bora, tam je krásně. Časem se totiž přišlo na to, že mnohem lepší biznis, než rozvážet jeden ostrov po kouscích do Ameriky, Evropy nebo Číny a Japonska, je přivážet Američany, Evropany, Japonce a Číňany sem do francouzské Polynésie, na Tahiti, Rangiroa nebo Bora Bora. Tyhle ostrovy se staly výkladní skříní francouzské Polynésie na trhu s exotickými krásami. Makatea byla silou lidských svalů, páry i elektřiny vydrancována, zaneřáděna tunami železa a betonu, rozprodána, odepsána a odhozena jako bezcenný odpad. Dala přitom světu mnohem víc než malebné panoráma jako ostrov Bora Bora a hlavně obětovala mnohem víc. Přesto byla zapomenuta. Ale jsou tu Tamari Makatea. Děti Makatea. A není jich zrovna málo. Na Tahiti i jinde ve světě se k ostrovu hlásí překvapivě mnoho lidí. Jsou to třeba potomci původních obyvatel ostrova, kteří cítí odpovědnost za odkaz předků. Ale mohou to být také děti lidí,
kteří se na ostrov dostali v souvislosti s fosfátovou érou, která trvala celých 60 let. Mnoho lidí se proto k ostrovu Makatea hlásí také jako k místu svého narození a krajině dětství. No a samozřejmě k Tamari Makatea patří především lidé, kteří ostrovu zůstali věrní, žijí tam i dnes a vidí tam i svou budoucnost. Je jich zhruba 60. Pravda, trošku pozdě, ale i já chci přijmout výzvu Miloše Řivnáče, tedy vzhůru na Makatea. Ale ještě předtím musím udělat krátkou zastávku na hřbitově Uránia v Papete. Tady je už to jediné a poslední místo, kde se mohu s Milošem Řivnáčem setkat. Je odsud výhled na přístav, ale on se na cestu domů do Prahy nikdy nevydal. Byl na Tahiti šťastný a dodnes se na něho nezapomněl. Abychom se mohli na ostrov Makatea dostat, musíme si zamilovat Tahiti a zdejší lidi. Musíme je poznat, pochopit, přizpůsobit se jim a musíme je mít rádi. Oni nám to oplatí stejnou mincí. Klíče od ostrova Makatea drží v ruce jeho starosta Julien May. I Julien je samozřejmě Tamari Makatea. Jeho mobilní telefon proto umí divy. Kamkoliv zavolá je nějaký jeho přítel nebo rodák, který může pomoci a udělat, co je třeba. Mám dvě možnosti. Z Tahiti se mohu letadlem dostat na ostrov Rangiroa, což je nejbližší soused ostrova Makatea, a odtud pokračovat na rybářském člunu, kterému se říká Poti Marara. Je to vzrušující a skvělý zážitek, ale jenom prvních 20 minut. První, druhá, třetí a zejména čtvrtá hodina cesty je už vyložené martyrium, jako by vás někdo posadil do vany a pustil bobovou dráhu. Tvrdá palanda nad dunicím motorem nákladní lodi Mareva Nui je proti tomu lepší volbou. Kotviště lodi Mareva Nui musíme hledat na úplně opačné straně papéckého přístavu než kotví turistické kruizy. Je to zadní dvorek přístavu, kde má domov flotila podivně vyhlížejících omšelých plavidel, jejichž údělem je zásobovat ostrovy a ostrovky francouzské Polynésie. Na zpáteční cestu většinou nakládají kopru, která je hlavním produktem ostrovního zemědělství. Charakteristický zápach kopry vás neomylně dovede i ke kotvišti lodi Mareva Nui. Vydává se na svou trasu dvakrát za měsíc, ale jenom při jedné z cest se stavuje i na ostrově Makatea. Příležitost dostat se z Tahiti na Makatea je jako úplněk. Nastane jednou za měsíc. Prostě někdy, nebo tak nějak. A to je právě teď. Přestože jsem o Makatea už hodně přečetl, slyšel a nastudoval, na první rande jedu trošku rozechvělý. Jak mě tam přijmou, budu vítaný nebo nevítaný host? Už jsem postřehl, že někteří Tamari Makatea, žijící třeba na Tahiti, mají obavy, aby jejich ostrov nebyl vtažen do soukolí turistického průmyslu jako třeba Bora Bora a říkají, že jedna pohroma ustačila. Naproti tomu Tamari Makatea přímo na rodném ostrově to prý vidí jinak a nějaký turistický ruch by se jim jako zdroj příjmu hodil. No uvidím. Zatím si užívám náladu cesty na poněkud tajuplný ostrov. Čeko, to je běžné místní označení pro lidi, kteří sem přijeli z Československa. Dostalo se i do encyklopedie a přeneslo se i na jejich potomky. Make Inatio to dobře ví, protože sám je taky Čeko. Big family, you big family in Makatea and here.
the family check. Famille Zima, c'est nous. Elle dit bonjour à toute la famille là-bas. Maky někde našel i rodokmen české větve své rodiny. Kovář z Chomutova Jan Zima byl jedním z Čechoslováků, kteří poslechli Živnáče a vypravili se do Oceánie. Také on zůstal na Tahiti celý život. A hlásí se k němu několik generací potomků. Maké je jedním z nich. Česky nikdy neuměl, ale jedna dědová věta mu přece jen v paměti utkvěla. Maké Inatio je vlastně chodící a smějící se vzpomínka na Miloše Živnáče. Není to ale jediná příležitost ke vzpomínce na něho. Dají se najít i zbytky laboratoře, kde působil. Našel jsem také několik letopočtů 1924 vyrytých do betonu, což znamená, že ten beton namíchali právě v době, kdy tu Miloš Živnáč byl. No a je tu i ten poštovní úřad Vajtepava Makatea, ze kterého odesílal dopisy do Prahy. Pošta se brzo nastěhuje do nové budovy, její stavba právě vrcholí. Šedesát let byl ostrov Makatea v centru pozornosti světových trhů a burz. Dal zbohatnout několika společnostem a jejich akcionářům v Evropě, Asii i Americe. Dalo by se očekávat, že něco zbylo i na rekultivaci ostrova a na hmotné zajištění místních obyvatel, aby se tu zase dalo žít a byla to i nějaká vize pro budoucnost. Čeká se ale už 50 let a zatím pořád marně. To je zřejmé už na samém prahu ostrova Makatea, kterým je molo přístavu Temao. Makatea má dvě velmi rozdílné tváře. První je dechberoucí nádhera přírodní scenérie. Navíc je to nádhera neokoukaná, což se rozhodně nedá tvrdit o krásách mnoho jiných, mnohem známějších a populárnějších ostrovů francouzské Polynésie. Ta druhá tvář je obraz brutálního industriálního vpádu do tropické přírody. Obě dohromady tvoří velmi bizardní, ale unikátní celek. V duelu ocel a beton versus vítr a déšť příroda ku podivu pozvolna získává převahu a bere si ukradený ostrov zpět. Sledovat tento boj na vlastní oči je vzrušující a poučný zážitek, který by si mělo dopřát co nejvíc lidí. Z letadla ostrov vypadá téměř panensky. Staré plány a fotografie ale ukazují docela jiný obraz. To jen milosrdná tropická vegetace dokázala zakryt většinu ran. Hledat a nacházet místa, kde byly staré fotografie pořízeny, je velká objevitelská výzva. A proto se vydávám do džungle. Všude to vypadá, jako by lidé zastavili stroje uprostřed směny, došli si pro poslední výplatu a z ostrova odjeli. O všechno ostatní se už postarali jenom vítr, déšť a vegetace. O staré železo tady zakopáváte úplně všude. Tady Švec opustil svůj verpánek i kladivo. Tady zase mašinfíra nechal stát lokomotivu. Ostrov byl protkán hustou železniční sítí o rozchodu 600 mm. Dřevěné pražce se už zcela rozpadly a zbyly jen šrouby. Náspy a kolejnice tu ale jsou pořád. Někde byly kolejnice vytrhány a skončily na hromadě zarostlé v porostu a těleso dráhy dnes slouží jako normální cesta. Jinde ale zůstaly včetně výhybek a křížení. Po nádraží ale už zbyla jen betonová nádrž na vodu. Fotografie z alba Jindřicha Hucla zachycuje jeho pracoviště, lokomotivní depo i stočnou. Fotografie byla určitě pořízená právě tady. Dřevěné stavby už jsou nenávratně pryč, ale montážní jámy a zvedáky jsou tu pořád. Hned vedle byla dílna, kde Jindra Hucl pracoval na soustruhu. Který to asi byl? Tenhle? Nebo tenhle? Je jich tu hned několik a vedle nich spousta dalších strojů.
Parní lokomotivy sem byly dovezeny až z Německa. Jindřich Hucl a jeho kolegové se o ně starali pečlivě, takže si ještě dnes můžeme užívat nostalgii malebné starožitnosti z časů páry. Páru časem vystřídali spalovací motory. Dieselové lokotraktory ale ani dosažením věku technické památky nezískali tu eleganci, jakou mají dodnes staré pární dámy. Neuměli zestárnout, jenom zrezavěli a rozpadají se. Pární i dieselová lokomotiva je velmi těžká a objemná věc. Jak se mohlo něco takového dostat z přístavu přes útesy až na plato ostrova 60 metrů nad hladinou oceánu? Tento zásadní technický problém řešila jednoduchá pozemní lanovka pracující na stejném principu jako lanovka v Praze na Petří. Dráha vozíku zmizela, ale lanový naviják zůstal na místě. Stejnou cestou se na plato dostali i desítky nákladních vagonů, které zůstaly úhledně a definitivně stát vyrovnány s osudem na seřadišti. Bylo tu i několik osobních vagónů pro dopravu dělníků. Srdcem všeho byla elektrárna. Bylo to zdravé a výkonné srdce, které bušilo ve dne v noci řadu let. Síla a sebevědomí z motorů a jejich mohutných setrvačníků vyzařuje dodnes. Ty nádherné mohutné stroje se nevzdaly dobrovolně, mohly určitě ještě sloužit, ale byly zrazeny a ponechány na pospas tropickému nepříteli. Dneska jsou z nich hrezavé a zanedbané exponáty dosud neotevřeného muzea naaranžované v botanické zahradě, kam ale zavítá jen velmi málo návštěvníků. Nejvíc starých fotografií zachycuje scenérii kolem přístavu Temao. Tady bylo soustředěno nejvíc zařízení i lidí, protože sem byl svážen veškerý vytěžený fosfát, který bylo potřeba zpracovat, uskladnit a naložit do lodí. Dnes by člověk zapochyboval, je-li opravdu na stejném místě. Ale ano, je. Když se ponoříme do hustého a obtížně prostupného porostu, najdeme všechno, co je na fotografiích. Rotační pece, dopravníky, i všechna tři síla. Nikdo nic nedemontoval, všechno zůstalo tak, jak to bylo opuštěno. V sílech zůstal i poslední neodvezený fosfát. V jeskyních jsme už byli, ale Makatea má ještě jedno chladné, temné a tajemné podzemní království. Není to ale pohádková kulisa. Ze všeho nejvíc připomíná opuštěnou pevnost. Jsou to katakomby chodeb, kudy vedli dopravníky vyvážející fosfát uložený v silech do lodí. Kdo najde odvahu vstoupit, zažije hluboký zážitek, který je ale vykoupený množstvím pavučin v obličeji a stisněným pocitem. Mohutný, přímo kyklopský dopravník, který připomínal Eiffelovku na Ležato a říkalo se mu Zlatá brána, vydržel až do 80. let minulého století. Na místě zůstaly jen betonové základy celého soustrojí a zbytky ovládacího mechanismu. I tak je to ale něco nevídaného a neokoukaného. Jednou to možná lidé budou vnímat jako sochy Moai na Velikonočním ostrově. Pod střechami na Makatea žilo za fosfátové éry v rodinných domcích, ubytovnách i ve výstavnějších domech až 4000 lidí. Jak se ale žije dnes komunitě zhruba 60 lidí, kteří tu mají už po několik generací svůj domov? Dá se tu vůbec žít? Bude se tu dát žít i v budoucnosti? Kdo by čekal, že lidé z Makatea mají vzhledem k osudu, mimořádným zásluhám a obětem jejich ostrova od vlády v Papete nebo dokonce v Paříži nějaké výhody, byl by zklamán. Stejně jako se nikdo v Papete ani v Paříži nestará o státní industriální ruiny,
nestará se nikdo s přehnanou péčí ani o malou komunitu nejvěrnějších Tamarí Makatea. Právě proto je tak důležité, kdo je tu Tavana, tedy starosta. Julien Ma je starostou už podruhé. Jeho otec tu býval za fosfátové éry policistou a on sám se tu narodil a strávil tu celé dětství. Kariéru potom udělal na Tahiti jako tanečník, zpěvák a choreograf a pustil se i do politiky. Dosáhl na vysoké pozice ve státní správě a je velmi známou osobností, ale jako správný syn Makatea, dbalý odkazu předků, na svůj ostrov nikdy nezapomněl. Jako starosta neváhá využívat své rozsáhlé známosti k prospěchu ostrova a jeho obyvatel. Svému ostrovu věnoval i několik básní. Kromě toho se mu podařilo získat pro rodný ostrov první sluneční elektrárnu ve francouzské Polynésii a zahájit tak éru solární energie. Občas poskytuje rozhovory o životě na ostrově různým novinám a televizi, ale vy jste první, komu o svém ostrově i zpívá. Všechny písně z ostrova Makatea jsou o tom, že je to posvátná země předků a dětem Makatea kladou na srdce, aby jí byli vděční, aby jí chránili, vážili si jí, aby jí nikdy neopustili a nezapomněli na ní. Právě taková je i píseň, kterou zpívá Tavana Julien. Víra předků se ale už někam vytratila. Není divu. Vítr křesťanství a vytrvalá horlivost misionářů nakonec narušili původní kulty. Ale šlo to stuha a kdo ví, je-li to vítězství jisté. Katolický kostel už spadl. Jeho zvon leží na zemi u zdi chrámu církve Sanitos. To jsou odpadlíci od mormonů, kteří je za to upřímně nenávidí, asi jako katolici husity. Na Makatea se ale Sanitos drží už dlouho. Není jich mnoho, ale jejich víra je pevná a hluboká. Jako husité i oni přijímají pod obojí. Protestanti žádný zvon nemají, ale jsme na Makatea, takže stará kolejnice se tu určitě najde a také poslouží. Protestantská komunita je na ostrově nejpočetnější. Pro děti mají i nedělní školu. Děcka to asi moc nebaví, ale vzhledem k tomu, že tu kromě základní školy pro děti nic jiného není, církev vlastně supluje kroužky, prázdninové výlety, skautský oddíl a všechno ostatní, co jsme zvykli považovat za samozřejmé. Bohoslužba nabízí vymluvnou studii složení a fungování místní komunity. Muži jsou za prací mimo ostrov. Naprostou většinu tedy mají ženy a děti. Ženy a dívky jsou zvyklé na samostatnost, nezávislost a soběstačnost. Je to takový půvabný matriarchát, kde ženy vládnou přirozenou elegancí, úsměvem, vřelostí, ale jsou také energické, rozhodné a cílevědomé. Očividně mají silný pocit sounáležitosti a družnosti. Přestože jejich život má různé limity, které si ani nedovedeme představit, zdá se, že jsou šťastné a cítí se tu doma. A domov se opouští jen těžce. Jeden z limitů ostrovního života si uvědomíme už při snídani. Téměř nic na stole není z místních zdrojů. Hlavním zdrojem potravin je loď Mare Vanui. Nejběžnějším jídlem je proto čočka s párkem z konzervy. V neděli se na stole může objevit také uvařený místní krab. Přikusovat můžete jen rozpečenou, ale pořád příšerně tvrdou starou bagetu. Ryby se lovit dají, ale ostrov nemá lagunu, takže lov je omezen na bazén přístavu. Navíc prý místní ryby mají jinou barvu než ryby z jiných ostrovů, protože okusují i rozpadající se železo, kterého je pod vodou všude plno.
Loď sem občas přiveze na vykrmení i nějakého vepříka. Chlívek nikdo nestaví, protože poslouží nějaká ruina. Tohle bývala zámečnická dílna. Vepřová ale bude jenom pro nějakou slavnostní příležitost. Hned vedle bývalo velké řeznictví s porážkou i ohromnou lednicí. Dnes už by na háky nebylo co pověsit, ale podle očitých svědků lednice bývala plná vepřových půlek a hovězích kýt. Hlavní domácí delikatesou je kokosový krab Kaveu. Jeho lov je zábava i řemeslo, protože většina úlovku putuje na Tahiti a je zdrojem spíš ekonomického než gastronomického potěšení. Petero je vyhlášený chytač krabů, má svůj osvědčený postup i svá místa. Návnady se kladou ráno, za světlo. Úlovek se bude sklízet až v noci a proto je potřeba udělat značky, které i po tmě ve světle baterky lovce dovedou na správné místo. Jsme na ostrově Makatea a tak i lov krabů probíhá mezi betonovými ruinami a železným odpadem. Od krabů se Petero vydá na stavbu pošty, což je vítaná příležitost k výdělku, který organizuje radnice. Poštu jsem přivezla loď jako stavebnici a místní lidé si ji pod dohledem lidí od pošty vlastně postaví sami. Za soumraku se Petro znovu vydá za svými kraby. Pod mě je orientace i pohyb mnohem horší, ale Petro se vyzná. To jenom já se tu málem přerazím. Na krabí žravost je spoleh. Stačí jen vybírat dostatečně velké kusy. Dorostenci dostávají ještě volnost. Přesto se houštinou rychle roznesla zpráva. Spas se, kdo můžeš, Petero je tady. Přesto někteří jedinci nechtějí do poslední chvíle hostinu opustit. A špatně to skončí. Samozřejmě jak pro koho. Petero je s výsledkem lovu spokojený. Hřinčení prázdných sudů od nafty ohlašuje velký den ostrova Makatea. Dnes je očekávána loď Mare Vanui. Náklad k odeslání je uložen v bytelných koších, protože lodní jeřáb s ničím nezachází právě v rukavičkách. V přístavu se sejdou snad všichni velcí i malí obyvatelé ostrova, i když na nic a nikoho nečekají, ani nechtějí něco odeslat. Je to společenská událost celé komunity. Všechno má na povel starostova pravá ruka, obecní strážník Piero Tepa. Loď má dnes zpoždění a tak se klidně a trpělivě čeká. Dá se dělat něco jiného? Teprve chvíli po setmění se loď objeví. Nevpluje do přístavu, musí zůstat stát na volném moři, protože útesy ostrova mají jedno patro i pod hladinou. Ten poslední kousek musí náklad i lidé překonávat na jakémsi vyloďovacím pontonu. Všichni se pouští do horečné činnosti. Posádka lodě i místní lidé jsou sehraní. Všechno probíhá rychle a bez zdržování. Tma ani déšť nikomu nevadí, jsou zvyklí. Všechno, co na ostrově je, se sem dostalo právě touto cestou. Každá konzerva s párkem a čočkou, sešity a pastelky pro děti ve škole, stavebnice pošty i ten obecní traktor. Poslední obrátku k lodi ponton naloží i cestující, kteří potřebují odjet na Tahiti. Všichni se ale zase vrátí sem domů, na ostrov Makatea. Oh, my.
Fosfát na ostrově Makatea těžili v podobě sypké hlíny. Našli se tu ale i dva obrovské fosfátové balvany. Jeden skončil až v Paříži na výstavě, ale ten druhý zůstal doma. Říká se, že je v něm ukrytá duše ostrova a je těžký jako jeho osud, a proto se ho nepodařilo zvednout a odvést jinam. And his stone. Yeah, this is the symbolic of the island. Yes. Na budově radnice je hrdě umístěn velký znak ostrova Makatea. Žilien o něm říká, měl jsem prostě takový sen a pak už to jen stačilo namalovat. Veleryba připomíná, že ostrov byl 60 let nejsilnějším tahounem ekonomiky francouzské Oceánie. Ta Pureva byla posvátné návrší někde na ostrově. Dál už je to na vysvětlování složitější a radši se starosty přijeďte zeptat sami. Rád vám to vysvětlí. Na každý pád ale znak vyjadřuje víru v budoucnost ostrova. Budoucnost je obor, ve kterém pracuje i pan učitel Jean-Marie. Vzhledem k tomu, že ve třídě je většina děvčat, která určitě ponesou dál vlastnosti svých babiček, maminek a starších sester, tedy aktivitu, činorodost a rozhodnost, budoucnost vypadá dobře. A při pohledu do hlubokých dívčích očí i krásně. Součástí dodávky pošty je i poštmistr. Je to místo vyhrazené pro někoho z domácích, ale musí projít konkurzem. Místní ženy nesklamaly. Po prvním kole konkurzu je jasné, že to bude poštmistrová. Půvabný matriarchát funguje spolehlivě. Přestože rozhodnutí přijde nakonec z Tahiti, na Makatea určitě zvítězí žena. Pošta je hotová. Stačí už jen přišroubovat ceduly a vyzkoušet razítko. Toto je zaručeně první obálka orazítkovaná na nové poště Vaitepaua Makatea. Razítko je velmi podobné tomu, které zdobilo dopisy Miloše Řivnáče odesílané odsud před mnoha lety. Co by asi napsal z ostrova Makatea dnes? Asi v podstatě to samé. Přijeďte. K dalšímu rozvoji by ostrov Makatea potřeboval letiště. Kdo by ho ale stavil pro snadnější život 60 lidí? Musel by tu být ještě nějaký jiný důvod. A v tom je čertovo kopítko. Objevil se už projekt, který by všechny problémy ostrova vyřešil tím, že by sféa, což je vlastně čistý vápenec, nadělali přímo na ostrově cement. To by ale znamenalo další brutální zásah a nevratné změny ostrova a možná i jeho úplný zánik. Místní lidé tento projekt odmítli. Letiště tu tedy hned tak nebude. Asi by bylo nejlepší, kdyby Makatea zůstala industriálním jurským parkem, kde jsou místo dinosaurů k vidění staré vysloužilé stroje. To je nová osvěžující komodita na trhu cestovního ruchu. V prostředí francouzské Polynésie je to navíc komodita překvapující a neokoukaná. Nadšenci industriálních památek by tu mohli prožívat skutečné objevitelské orgie a užívat si nostalgii rezavých starožitností v kulisách nádherné tropické přírody. Zároveň by to mohl být zdroj obživy místní komunity. Snad to jednou bude turisty vyhledávaný památník technické minulosti. Ale vkrádá se otázka, jestli to naopak není varovný pohled do budoucnosti naší civilizace. Jediné a nejlepší, co dnes můžeme pro ostrov Makatea a konec konců i pro sebe udělat, je nezapomenout na tento ostrov. Někteří z nás by se tam měli občas zajet podívat a podělit se s ostatními o zážitky a dojmy. Makatea je od nás tak daleko, že už ani nemůže být dál. A přesto jsme se s ní zapletli. Stejný bezohledný investiční model se stále používá. Stačí si vzpomenout na investice do těžby mědi v Zambii, nebo na těžbu diamantu a vzácných kovů, ale i dřeva jinde v Africe. Sliby o šetrné těžební technologii a dokonalé rekultivaci jsou jen sliby a nemusíme jezdit ani tak daleko.
Stejné sliby slyšíme v souvislosti s uhlím pod Beskydami, zlatem v Kašperských horách, břidlicovým plynem nebo uranem. Až to tady jednou cestou za pokrokem a růstem někdo všechno vytěží, odveze, rozprodá a něco rozkrademe, zbyde tu jen hluboká prázdná jáma a staré železo. Tu a tam trošku kyanidu. Ale kam pak půjdeme? Třeba na ostrov Makatea, tam už není co těžit. Tamari Makatea o tom už vědí své. Bylo by rozumné, kdybychom mávli rukou nad tichým varováním, které nám úděl ostrova Makatea a jeho obyvatel dává? Všichni jsme Tamari Makatea. Tra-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 ra